Milé dámy, vážení pánové, drazí přátelé, žáci, rodiče, zkrátka všichni, co jste tady, dovolte mi, abych vás přivítal na čtvrtém koncertě absolventů hudebního oboru. Jsem moc rád, že to můžu udělat, protože po dvou covidových letech, kdy jsme museli i absolventy různě improvizovat, jak to vlastně zakončí, tak jsem rád, že letos už zase můžeme pořádat normální absolventské koncerty. Já to nebudu dlouho zdržovat, programy máte k dispozici, žádné změny snad nejsou, takže vám přeji příjemný poslech absolventům, přijací dobře hraje a myslím, že můžeme začít. Thank you.
Thank you.
Let this work.
Thank you.
program je vyčerpán. Takže nezbývá než poděkovat absolventům za jejich vystoupení, za to, že se připravovali pilně na tento koncert. Je to pro ně jistě zážitek na celý život. A já věřím, že i pro vás, rodiče, prarodiče, sourozence a všechny známé, kteří podporovali naše absolventy, všem vám patří obrovský dík za to, co jste pro ně udělali a co pro ně děláte. Samozřejmě musím také poděkovat jejich pedagogům, kteří je vedli celou dobu a připravili je na tenhle ten koncert. Nejen na tenhle koncert, ale i do života. Věřím, že hudba bude pro všechny, když ne vášní, tak aspoň koníčkem. A dovolte mi, abych teď pozval absolventy zase znovu sem všechny na pódium. Tentokrát už bez nástrojů. Předáme jim absolventské listy a vlastně se s některými rozloučíme, s některými možná ne, bylo třeba pokračovat ještě na druhém stupni studia. A jinak ještě bych chtěl říct, že absolventské koncerty nekončí, pokračujeme hned zítra pátým absolventským koncertem v 5 hodin odpoledne ve foaje divadla Pasáž, takže jste srdečně zváni. No a teď už si přejdeme k věci. Já bych vás pokusil ještě trošku tady pěkně do bloku, máte místo dost. Já vám budu číst, jak jste hráli. Vždycky každého z vás poprosím, byste vystoupili trošku vepředu, uklonili se. Tak. Dnešním den absolvovala první stupeň hudebního oboru ve hře na elektronické klávesové nástroje ze třídy učitelky Vlasty Procházkové Adéla Horčíková. První stupeň hudebního oboru absolvovala ve hře na husle od pana učitele Petra Sedláka Hana Kroupa. Taktéž dnešní den absolvoval druhý stupeň, kterým je oboru veře na kytaru Dominik Šenda ze třídy pana kolegy Jaromíra Janaty. První stupeň dnešní den ukončila v solovém zpěvu Natálie Doležalová ze třídy učitelky Jany Matěje Němčanovské. Dneska ukončil hudební obor ve hře na klavír Josef Vlna ze třídy Vítězslava, to je Víta Košíčka, promiň. Rovněž dnešním den úspěšně absolvoval první stupeň hudebního oboru ve hře na husle Anna Valová ze třídy Víta Coufala. Dále dnešní den absolvoval první stupeň hudebního oboru ve hře na violončelo Aleš Stejskal ze třídy Petra Stupky. Předposledním absolventem je Jan Hodí, který dnešní den absolvoval první stupeň hudebního oboru ve hře na klavír ze třídy Radky Hajšelové.
první tady mám absolventku Soni Václavkovou, která ještě neabsolvovala první stupeň, kde měl mít hře na elektronické klávesové nástroje ze třídy lepší kvality. Takže tím je dnešní absolventský koncert dovršen. Moc děkujeme všem absolventům za jejich výkony, vám za vaši přízeň a bylo řečeno, těšíme se s vámi na dalších koncertech. Děkujeme moc.